Tak co? Jak jsi dopadla? Jsi doma? Snad se připojíš a stáhneš. Jsem u pati. Bojím se. Někdo jde za mnou. Podívej se. Všichni jedou na konopiště. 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 Jsem skoro doma. Někdo krká. Já to nejsem. Světlo nad hlavou vždycky mám, když na tebe myslím vám. Tak teda říkám ti, pojď. Za mnou. Vidíš tam ten měsíc? Úplněk. Přála jsi něco? A je. Policaj ti jedu. Viděla jsi? Asi ne, co? To nevadí. Bacha. Jde auto. Kdo to byl? Jsem u toho. Tady. To tady svítí jako Las Vegas. Bacha. Bacha. Mimozemšťani útočí. Pěkný Mercedes. Cikády, slyšíš? Jak letní období, když na zemi vychází slunce a ty se koukáš. Já nevím, jak budu usínat. Z toho důvodu, že už myšlenky jsou někde jinde, než bývá spánek. Jež teplé mléko si dám, abych usnul já líp. Tož, hoši, končím. Pár kroků už domů mám. Doma jsem skoro.
Světlo už není zas. Si musím ještě vydat klíče. Kde je mám? Nezapomněl se klíče k tebe? Jsem doma. Dobře, čekám. Sice mi to trvalo dlouho.